na to, vytvoříme ten koridor. Výborně, další řada na trase, výborně najížděné z lízu a postupáme na bezpečnost, hlavně bezpečnost. Tak děkujeme za spolupráci, krásný koridor, ale tak si vydržíme, protože tady po těch traktorech, po těch klasikách pojedou ještě domoviny, které jsou umístěny v horní části areálu, takže stále budeme dávat pozor na všechny a na sebe. Tak další kousky na trati, opatrně, ať se něco nestane. Blížíme směr Seč, objedeme náměstí a po stejné cestě se vracíme zpět. Další řada za námi. Tak už nenajíždějí do areálu, vydrží na lejku, postupně rozčleníme a budeme soutěžit v divácky atraktivní soutěži Sprint. Kdo to ještě telefonuje? Tak výborně, další řada za námi. Tak odjedou nám traktory tovární, dostane se na ty speciály i na ty domoviny. Opravdu znovu poprosíme o asistenci. Pozor, přátelé, ať se něco nestane. Třeba jako tady jste tomu jablka. Tak další krásný stroj. 1, 2, 3. Skvělá práce. Tady někdo trošku zaspal. Pozor, ať to něco nestane. Tak opatrně na... Pozor, pořadatel, pozor. Traktory tovární nám zakončí zelený traktor se žlutými doplňky. 104, číslo 104. A tady už začínáme ty speciály, domoviny a tak dále. Krásná práce, pozor na to, přátelé, krásný koridor, tleskáme opravdu. Pořadatel, vidíš to? Krásná práce, ty lidi jsou prostě... Doufej, že nepoznáš Beka, protože ty tam máš napsáno, že bys to neměl provozovat uvařených poměrně na to. Tak další speciál, další domovinky a postupně to vypouštíme. Tak kluci hlavně opatrně. Tady frajerovi je zima, tak si tam dal ještě ty křípotahy, aby to bylo sympatický, veď? Cože? To musíš mít, já si myslím, no. Krásný, prosím tě, krásný. Tak opatrně, pánové. Čože, tohle je dobrý. Já tě budu takhle trošku, pojedeš pomalu a já se tě zeptám, z čeho tam je motor. Z 1.9 z Felicie. Tam je 1.9 Felicie nafta, jo? Ty kokot, dobrý. Doufám, že bude startovat na sprintech teda. To si opatrně. Vy tam toho ježíš, tam toho nevyklopte to, prosím vás. Nevyklopit. Krásná práce, postupně startujeme. Ale ve vleku jich je kolik? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Schválně kolik se jich vrátí, jo? Kluci, vy jste ze stejný stáje, že jo? Pozor. Vy jsou ze stejný stáje, jak se ta stáj jmenuje? Stáj Sušice. Krásná práce, tady máme i nějaký letkový doplňky, krásná práce. Tak opatrně na to.
elektrost, ať se někomu něco nestane, přátelé, pozor na to. Že vám přijde mnoho takových traktorů, vyberte soutěžit s kartou. Co tam je za motor? Kokta, Opson. Cože? 13 stovka. 14 stovka. Krásný. To voní jak můj vest. Já nechci nikomu nadržovat, ale tenhle ten člověk se jezdí řadu let. On to má každý rok prostě pecka. Myslím, že si někde jezdí, jenom není na vyšetru na traktorách, to není možné. Letkovej. Jo, a důležitá informace, ten člověk, ano, že se jmenuje Martin, tak ujetý, ano, důležitá poznámka, ujetý nechal vyhrát toho učitelí. Jo, to je přesně ho, krásně město to tak bylo, tam se pozná charakter prostě. Tak, traktory nám vyjíždí stroj, dva poslední, pozor na to. Pozor na to, ještě že další. Takže se nesmí zapomínat. Spole nám ještě nejíždí další velký stroje, přátelé, pozor, ať tam něco nestane dole. No, můžeme to, že nám ustavku teďkom nebudou překážet ostatní. Mám motor z Brixe, podobného jako mám já. Ten hlavní stánek s pivem, kde si můžete zakoupit i novinku dnešního letošního jiného speciálních aspiratorů, které znáte z různých festivalů. Ty linky jsou, že můžete si můžete zakoupit na právě zálohu, dáte do nich svůj drink, svůj pití, ať už je to pivo, limo nebo cokoliv jiného. Ten klímek si můžete buď nechat, anebo ho můžete brát. Máme tady stánky na domácí, protože jsou tady teplníky, je tady speciální stánek s takovou zajímavou limonádou, která se podává palem v takovém sáčku. A tady loní, kdo nakupujete, určitě nakupujete, kdo loní, určitě vyrazí znovu, protože chutnala. Máme tady výborný grill, výbornou obsluhu, máme výborný grill, klobásy, máme také vepřovou knitu, kterou postupně ořezáváme. Takže zveme určitě na ní. Je tady spoustu prodejních stánků, vystavovacích stánků, namátkou Horo a kde Vysočina, oranžový stánek, máme tam pořadatele, u pořadatelů máme zároveň také zdravotníka, agroat, bílý stánek, na nás přítel více než určitě. Lopatu a lžíci, no tam to nebude, tam je to trošku váhovej deficit. Tak máme odstartováno, dohání. Start! Tak máme odstartováno, jedeme po vítěze finálové zároveň účastník finálové jízdy, vypadá to na čtyřku. Stop!
Máme odstartováno, finálová rozjížďka. Tam jsou jinak zaspali člověče, tam jsou jiný kvaty, Je, Martino, to je příjemné. Tak máme odstartováno, další rozjížďka. Připravit ke startu. Start! Máme odstartováno, další přístroj na startovní dráze. Jednička mě nevede nic, jestli bude. Zakružili nám končí trať. no jo. Ke startu. Start! Tak máme odstartováno, přátelé. Ke startu. Start! Tak máme odstartováno, další cyklus na startovní dráze. Tak to vypadá velice napínavě. Trojka mě nevedení. Jednička dohání, jak to dopadne nahoře, necháme na jednotlivých závodnících. Znovu opakují, že vítěz postupu. Tak máme odstartováno, další přístroje na startovní dráze. Tak ty jsou. Připravit ke startu. Tak máme odstartováno, tam došlo na zadní. Když jsme to správně pochopili, tak se jednalo o poslední rozhodnutí. Tak máme odstartováno. Vítěz rozjížďky pokračuje dál. Ke startu. Start! Tak máme odstartováno. Měl ruční brzdu, nebo co to tam je, nevím. Tak máme odstartováno a jak tohle dopadne? Já myslím, že máme jasno, ta dvojka tam měla trošku záskoku. Tak přátelé, tohle bude souboj dvou Davidů a jednoho Goliáše. Tak budeme startovat ještě předtím si představíme jednotlivé soutěžící a traktory. Poslední přípravy na rozjížďku kategorie domoviny. Mini traktorky, všechno je to osazenstvo tvořené prakticky dětí. Na startovní dráze číslo 1, domovina 81 číslo, Tomáš Zelenka a přijel z Kouty u Poděbrad. Kouty u Poděbrad, ano, výborně. Na startovní dráze traktorek číslo 66, Řídovský Lukáš a Lezík u Poličky přijel. A dráha číslo 3, traktor číslo 61,
Filip Noha přijel k nám z Prahy. To nevadí. Takže připravit ke startu. Start. Tak přátelé, máme odstartováno. Co to tam bylo? Já jsem to viděl. Ten borec v té drogu tam seká trávu, nebo co tam dělá? Tak máme odstartováno. Aj. Ke startu. Že tam nic ne... Start. Tak máme odstartováno, tam je to zachlapeno. Zakužili nám, trať končí, tam už se začíná brzdit. Ke startu. Start. Ke startu. Start. Že ten start trochu ulil, co? Trošku jo. Ke startu. Start. Tam to bylo hodně zajímavý.